OpenSat 800IR je nový a jako první satelitní SD receiver na trhu s jednou vestavěnou štěčkou nového dekodovacího systému Irdeto. Podporuje tedy bezproblémové dekodování nových karet společnosti Skyring s kódovacím systémem Irdeto. Za použití této nové dekodovací karty umožní bezplatné sledování českých a slovenských stanic. OpenSat 800IR je vhodný pro propojení s klasickým televizorem. Čelní panel obsahuje základní ovládací tlačítka pro vypnutí a zapnutí, směrová tlačítka pro změnu hlasitosti a tlačítka pro změnu sledované stanice, potvrzující tlačítko OK, tlačítko menu a tlačítko Exit. Vedle ovládacích tlačítek nalezneme displej zobrazující ve vypnutém režimu hodiny a v zapnutém režimu číslo sledovaného kanálu. Na pravé straně panelu nalezneme pod odchopnou klitkou originální certifikovanou čtečku Irdeto, plně spolupracující s novými kartami společnosti Skyring s označením Skyring Eyes. Zadní panel je osazen základními konektory. LNB in, vstup pro propojení s LNB konvertorem, propojka loopout, sériový konektor pro možnost propojení s počítačem za účelem aktualizace firmwareu, UHF modulátor umožňující propojení se starším televizorem bez konektoru z kart, digitální koaxiální audio výstup, kompozitní výstup a konektor TV z kart. OpenSat 800IR má velmi pěkně zpracované grafické menu v českém i slovenském jazyce. Podporuje český teletext, titulky a funkci EPG. Elektronický programový průvodce zobrazující podrobné informace o vysílaných programech. Rodičovský zámek určený pro uzamčení vybraných stanic pro neoprávněné sledování dětmi. Umožňuje uložení až 6000 televizních i rádiových stanic. Oblíbené programy lze rozdělit až do 8 oblíbených skupin. Aktualizaci firmwareu lze provést pomocí počítače. Balení obsahuje základní satelitní SD receiver OpenSat 800IR, dálkové ovládání, baterie do dálkového ovládání, propojovací kompozitní kabel osazený konektory cinč o délce 1,5 metru a uživatelský manuál.